Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, je nadepsána opakování, sčítání a očítání. a když si prohlížím opravdu celou stránku, tak si říkám, že si procvičíme pamětné sčítání a očítání do milionu. Pojďme se podívat na první cvičení. Přečteme si zadání, vypočítejte. Sloupeček A začíná příkladem 49 plus 5, když si prohlížím všechny příklady ve sloupečku, vidím, že tohle se tady opakuje všude. Tak, já si dovolím vrátit se do první třídy, nebo do druhé na začátku, to už je jedno, kdy jste to brali. K příkladu 9 plus 5. Tak, to si buď pamatuji, že je to kolik? No, a kdo si to nepamatuje, tak si pomáhá rozkladem. Pětku rozložíme do 10 a přes 10, takže 9 a 1 rovná se 10. A 5 jsme rozdělili na 1 a 4, 10 a 4 rovná se 14. Tak a tenhle ten rozklad použijeme tady 49 plus 5 plus 1 rovná se 50 plus 4, 54. 149 plus 5 rovná se plus 1, 150 plus 4, 154. Tak a teďka už vy, protože tady už se opakuje 149 plus 5, a říkejte výsledky. 2154... 42154 154 a 642154. 154. Podíváme se do sloupečku B87 bez 9. Zase se vrátíme trošku do nižších ročníků, kde jsme počítali 17 minus 9. Někdo to ví hned a někdo potřebuje rozklad. Devítku rozložíme na 7 a 2, bez 7 jsem na desítce, bez 2 na osmičce. Takže tenhle rozklad používám dál. 87 bez 9, bez 7, 80 bez 2. A teď musím do té desítky předcházející 70. 8. 387 minus 9, takže bez 7 380, bez 2378. 378 a tento příklad se mi opakuje dál, takže tady bude výsledek 9378, tady bude výsledek 29378 a 529 378. 78. Podívám se v rychlosti na řešení. Mhm. Tady také. A jdeme do dalších dvou sloupečků. Tak, 38 plus 43. Aha, takže já, když to chci dělat pamětně, tak nejdříve přičtu desítky a potom jednotky. A vidím, že se mi to tady vyplatí, protože ve všech příkladech to použijí. 38 plus 40 rovná se, a já si tady napíšu mezi výsledek, 78 plus 3, aha, to je s přechodem, plus 280 plus 181. Tak, 538 plus 43, takže 538 plus 40 je 578 a teďka plus ty 3, 580 plus 2 a plus 1, 581. Tak, tady to už dopočítáte vy, protože k tomu vám dám za chvíli příležitost a podíváme se ještě na D. 72 minus 26, takže znova nejdříve odečtu desítky a potom jednotky. 72 minus 20, to rovná se 52, a teďka minus 6. Bez 2, 50, bez 4, 46. 872 minus 26, takže 872 minus 20 rovná se 852 a minus 6, 850 bez 4, 846. A nyní si vemte kousek papíru, přerušte si video a sloupečky dopočítejte. Tak, máte, poctivě jste vypočítali, podíváme se na řešení. Tak, sloupeček první 81, 581 a teď ty další výsledky, které jste vypočítali, 4 581, 74 581, 874 581 a závěrečný sloupeček 46 a 846 jsme vypočítali a teď se podívejte na papír, co jste vypočítali, 4846, 90 846 a 394 846. Tak, tohle bylo základní pro cvičení pamětného sčítání, no a můžete klidně pokračovat dalším cvičením.